Kapitola 4. Klíčník. Bum! Někdo znovu zabouchal na dveře. Dudley sebou trhl a probudil se. Kde to dělo? Zeptal se hloupě. Za jejich zády se ozvala hlasitá rána a do místnosti kluzem dorazil strýc Vernon. V rukou držel pušku. Teď už věděli, co bylo v tom dlouhém úzkém balíku, který si vezl sebou. Kdo je tam? Varuji vás, mám zbraň. Chvíli bylo ticho. A pak... Křach! Někdo praštil do dveří takovou silou, že vyletěli z pantů a s ohlušujícím rachotem dopadli na podlahu. Na prahu teď stál jakýsi obr. Tvář mu skoro úplně zakrývala dlouhá ježatá hříva a divoké štětinaté vousy. Pod vším tím porostem se však dali rozeznat jeho oči, lesklé jako dva šváby. Obr se s námahou vsoukal do chatrče, musel se přitom schrbit, takže se hlavou právě dotýkal stropu. Schýbl se, zdvihl dveře a bez nesnází je zasadil zpátky do rámu. Řev bouře zvenčí bylo naráz slyšet o něco méně. Obr se otočil a podíval se na všechny v místnosti. Co kdybyste mě udělali šálek čaje, co říkáte? Neměl jsem z Rovínka snadnou cestu. Několika kroky došel k pohovce, kde seděl Dudley, strnulý strachy. Uhni, ty bouchoři, vyzval ho příchozí. Dudley zapištěl a utíkal se schovat za svou matku, která se zděšeně krčila za zády strýce Vernona. A tu ho máme, Harryho, řekl obr. Harry vzhlédl do té divé strašidelné tváře a zjistil, že švábí očka se na něj usmívají. Když jsem tě viděl naposled, byl jsi ještě škvrně. Teďka dost připomínáš svýho tátu, ale oči máš po mámě. Strýc Vernon ze sebe vydal podivný skřehot. Žádám, abyste okamžitě odešel, pane. To je přece vloupání. Zavři zobák, Dursley, ty nádivo jeden, odsekl obr. Natáhl se přes okraj pohovky, vytrhl strýci Vernonovi z rukou pušku, udělal na hlavní úzel, jako by byla z gumy a mrštil jí do kouta. Strýc Vernon ze sebe vydal další podivný zvuk, asi jako myš, kterou někdo přišlápl. Abych nezapomněl, Harry, řekl obr a otočil se k Dursleovým zády. Všecko nejlepší k narozeninám. Tadyhle jsem ti něco přines. Možná jsem si na to cestou někde sednul, ale určitě ti přijde k chuti. Z které si vnitřní kapsy svého černého svrchníku vytáhl poněkud pomačkanou krabici. Harry roztřesenými prsty otevřel. Uvnitř byl velký, upatlaný čokoládový dort a na něm zelenou polevou stálo. Všecko nejlepší k narozeninám, Harry. Harry se na obra podíval. Chtěl mu vlastně poděkovat, ale ta slova se mu cestou na jazyk nějak vytratila, takže se místo toho zeptal, a kdo vy vůbec jste? To máš pravdu, ani jsem se nepředstavil. Rubeus Hagrid, klíčník a šafář v Bradavicích. Natáhl k Harrymu svou ohromnou ruku a potřásl mu celou paží. Tak co bude s tím čajem? Houkl a zamnul si ruce. A kdybyste měli něco ostřejšího, taky bych neodmítnul. Sklouzl pohledem na prázdné ohniště se skroucenými obaly od brambůrků a jen pohrdavě odfrkl. Sehnul se k ohništi. Neviděli, co vlastně dělá, ale když se za okamžik zase napřímil, hučel tam už oheň. Celá mokrá chýše se naplnila mihotavým světlem a Harry cítil, jako zalévá teplo, jako by se pohroužil do horké koupele. Obr se znovu posadil na pohovku, která se pod jeho vahou celá prohnula, a začal z kapes kabátu vytahovat všecko možné. Měděnou konvici, pomačkaný balíček spárky, rošt, čajník, několik otlučených porcelánových hrnečků a láhev jakési jantarové tekutiny, z které si důkladně přihnul, než začal chystat čaj. Zakrátko celou chatrč naplnil sykot opěkaných uzenek a jejich vůně. Dokud obr pracoval, nikdo neřekl ani slovo, ale když shrnul z roštu prvních 6 tučných, šťavnatých a mírně připálených nožiček, Dudley se neklidně zavrtěl. Strýc Vernon ostře vyjel. Nic si od něj neber, Dudley.
Tak s tím si nedělej těžkou hlavu, Dursley. Ten tvůj vypasený synáček přikrmovat nepotřebuje. Podal párky Harrymu, který měl příšerný hlad a v životě ještě nejedl něco tak úžasného. Pořád však nemohl spustit z obra oči. Nakonec, poněvadž mu zřejmě nikdo neměl nic vysvětlit, řekl: promiňte, ale ještě pořád doopravdy nevím, kdo jste. Obr usrkl veliký doušek čaje a hřbetem ruky si otřel ústa. Říkej mi, Hagrid, jako všichni. Jak už jsem povídal, dělám v Bradavicích klíčníka, ale o těch určitě víš všecko. To ne, přiznal Harry. Hagrid vypadal ohromeně. Odpusťte, dodal Harry spěšně. Říkáš odpuste? Vyštěkl Hagrid a upřeně pohlédl na Dursleyovi, kteří couvali zpátky do tmy. To oni by tebe měli prosit za odpuštění. Věděl jsem, že jsi nedostal ty dopisy, ale opravdu mě nenapadlo, že bys nevěděl vůbec nic o Bradavicích. Tož nikdy neuvažoval o tom, kde se to tvoji rodiče všecko naučili? Co všecko? Zeptal se Harry. Co všecko? Tak počkat. V tu chvíli stál na nohou a ve svém rozhořčení jakoby zaplňoval celou chatrč. Dursleyovi se ustrašeně krčili u stěny. Chcete mě říct, zařměl na ně Hagrid, že tenhle chlapec neví ani ně, že vůbec nic neví? Harry si pomyslel, že to už je trochu moc. Konec konců do školy chodil a neměl nějak špatné známky. Něco umím, namítl. Třeba počítat a takové věci. Hagrid však jenom mávl rukou a řekl. Myslím o našem světě, o tvým světě, mým světě, o světě tvých rodičů. O jakém světě? Hagrid vypadal, jako by měl v příštím okamžiku vybuchnout. Dursley, zaburácel. Strýc Vernon, v obličeji velice pobledlý, zašeptal cosi jako břínek mřínek. Hagrid se upřeně zahleděl na Harryho. Přeci ale musíš něco vědět o svým tátovi a mámě. To, že jsou slavný. A ty sám, že seš taky slavnej. Cože? Moje maminka a tatínek přece nebyli slavní, nebo snad ano? Tak ty nevíš? Opravdu nic nevíš? Hagrid si rukou prohrábl vlasy a ohromně se na Harryho zahleděl. Tak ty ani nevíš, co seš? Zeptal se nakonec. Strýc Vernon z nenadání našel řeč. Přestaňte, okamžitě přestaňte, pane. Já vám zakazuji, abyste tomu chlapci něco říkal. I statečnější muž než Vernon Dursley by se nejspíš zachvěl při rozlíceném pohledu, který na něj Hagrid vrhl. A když promluvil, při každé slabice se mu hlas třásl vztekem. Ty jsi mu vůbec nic neřekl? Nikdy si mu neřekl, co bylo v tom dopise, co pro něj nechal Brumbál? Já jsem byl u toho. Viděl jsem, jak ho tam Brumbál nechal, Dursley. A vy jste to před ním celou tu dobu tajili? Co přede mnou tajili? Zeptal se Harry dychtivě. Přestaňte, zakazuji vám to, zaječal strýc Vernon zachvácený hrůzou. Teta Petunie zděšeně věkla. Jděte se vycpat, oba dva. Harry, ty seš totiž čaroděj. V chatrči se rozhostilo úplné ticho. Bylo slyšet jen moře a kvílení větru. Cože jsem? No přeci čaroděj, řekl Hagrid a posadil se zpátky na pohovku, která zasténala a prohnula se ještě víc. A myslím, že budeš zatraceně dobrý, až se v tom kapku pocvičíš. Když měl někdo takovou mámu a tátu jako ty, co jinýho bys mohl být? A počítám, že je na čase, aby si ten dopis už konečně přečet. Harry natáhl ruku a konečně v ní držel nažloutlou obálku s adresou napsanou smaragdově zeleným inkoustem. Pan H. Potter na podlaze, chatrč na útesu uprostřed moře.
Vytáhl z ní dopis a četl. Škola čar a kouzel v Bradavicích. Ředitel Albus Brumbál, nositel Merlinova řádu první třídy, veliký čaroděj, nejvyšší divotvorce, nejhlavnější hlavoun, Mezinárodní sdružení kouzelníků. Vážený pane Potre, s potěšením vám oznamujeme, že ve škole čar a kouzel v Bradavicích počítáme se studijním místem pro vás. V příloze vám zasíláme seznam všech potřebných knih a vybavení. Školní rok začíná 1. září, očekáváme vaši sovu nejpozději 31. července. Se srdečným pozdravem Minerva McGonagallová, zástupkyně ředitele. V Harryho hlavě vybuchlo otázek jako při ohňostroji a nemohl se rozhodnout, kterou má vyslovit nejdřív. Za pár okamžiků přece jen vykoktal. Co to znamená, že čekají mou sovu? U všech strašidel, teď si mi něco připomněl. Plácl se Hagrid do čela tak mocně, že by to porazilo tažného koně a z další kapsy kabátu vytáhl sovu. Opravdovou živou sovu, která vypadala dost pocuchaně, a taky dlouhý brk a ruličku pergamenu. S vyplazeným jazykem naškrábal vzkaz, který si Harry přečetl vzhůru nohama. Vážený pane Brumbále, dal jsem Harrymu ten dopis. Zítra s ním pojedu nakoupit, co potřebuje. Počasí je strašný, doufám, že se máte dobře, Hagrid. Potom vzkaz stočil, předal ho sově, která ho stiskla v zobáku, došel ke dveřím a vyhodil sovu do bouřky ven. Pak se vrátil a posadil se, jako by to bylo stejně normální, jako povídat si s někým po telefonu. Harry si uvědomil, že stojí s pusou do kořán a honem ji zavřel. Kde jsem to přestál? Zeptal se Hagrid, ale v tu chvíli se vynořil ze tmy strýc Vernon. Ještě pořád byl popelavě bledý, ale vypadal rozlíceně. Harry nikam nepojede. No to bych rád viděl, jak mu v tom nějaký zatracený mudla jako ty zabrání. Jak jste to říkal? Zajímal se Harry. Mudla, Vysvětlil Hagrid. tak mezi náma říkáme lidem, co neumějí žádný čáry a kouzla. A ty jsi měl tu smůlu, že jsi vyrůstal v rodině těch nejhorších mudlů, jaký jsem kdy v životě viděl. Když jsme ho vzali k sobě, zařekli jsme se, že s těmi nesmysly skoncujeme, řekl strýc Vernon. Že to z něj dostaneme. Čaroděj, to tak zrovna. Vy jste to věděli? Zeptal se Harry. Vy jste věděli, že jsem čaroděj? Věděli? Vypískla teta Petunie z nenadání. Věděli! Samozřejmě jsme to věděli. A jak bys nebyl, když ta moje zatrápená sestra byla zrovna taková? Ta dostala úplně stejný dopis, zmizela do té školy a jezdila domů jen na prázdniny s kapsami plnými žabých pulců a z čelových šálků dělala myši. Já jediná pochopila, jak to s ní doopravdy je. Že není normální, ale ne, moje matka i otec pořád jen Lily tohle a Lily tamto, byli pyšní, že mají v rodině čarodějku. Zarazila se jen na tak dlouho, aby se zhluboka nadechla a pak soptila dál, jako kdyby to všecko toužila vykřičet už kolik let. Potom se seznámila s tím Potrem a když vyšli školu, vzali se a měli spolu tebe. A já jsem samozřejmě věděla, že budeš taky takový stejně divný, stejně nenormální. A potom, když laskavě dovolíš, se dala vyhodit do povětří a ty jsi nám zůstal na krku. Harry zbledl jako stěna. Jen co znovu našel řeč, prohlásil, vyhodit do povětří? Ale říkali jste mi, že zahynuli při autohavárii. Autohavárii! Zaburácel Hagrid a vyskočil tak rozuřeně, že se Dursleyovi spěšně vrhli do kouta. Co pak by se Lily a James Potterovi mohli zabít při nějaký autohavárii? Taková urážka, taková ostuda. Harry Potter nezná svůj vlastní příběh a přitom každý děcko v našem světě zná jeho jméno. Ale proč? Co se stalo? Naléhal Harry. To už vztek z Hagridova obličeje vyprchal. Najednou vypadal ustaraně. Tak s tímhle jsem vážně nepočítal. Když mě Brumbál říkal, že s tím můžou být starosti, když tě budu chtět odvízt,
Neměl jsem tušení, co všecko nevíš. Totiž, Harry, nevím, jestli zrovna já jsem ta správná osoba, ale někdo ti to říct musí. Nemůžeš přeci jet do Bradavic a nevědět vůbec nic. Loupl po Dursleyovi zlobným pohledem. Asi udělám nejlíp, když ti povím všecko, co můžu. Chápej, že všecko ti říct nemůžu, poněvadž je to veliký tajemství. Aspoň něco z toho. Posadil se, chvíli upřeně zíral do ohně a pak řekl. Všecko to, myslím, začíná někým, kdo se jmenoval... Ale nechce se mě věřit, že neznáš jeho jméno, když ho v našem světě každej zná. Kdo to byl? No, pokud to jméno nemusím vyslovit, radši se tomu vyhnu. Jako všichni. Ale proč? U všech hejkalů, Harry, lidi mají ještě pořád strach. Krucinál, tohle je těžký. No to byl totiž čaroděj, který dal se na špatnou cestu. Byl tak zlej, jak jen to vůbec jde. A horší. Ještě horší než horší. Jmenoval se... Hagrid polkl na prázdno, ale nedostal ze sebe slovo. Nechcete to radši napsat? Navrhl Harry. To ne, já nevím, jak se to píše. No, ať je teda po tvým. Voldemort. Nechtěj po mně, abych to opakoval. Ať to bylo, jak chtělo před takovýma 20 rokama, ten zlej čarodějník začal na svou stranu přetahovat další. A taky, že je sehnal. Někteří se báli, některým prostě šlo aspoň o kousíček jeho moci, poněvadž opravdu měl čím dál větší moc. To on jo. Byly to zlý časy, Harry. Člověk nevěděl, komu může věřit a neodvážil se přátelit s neznámýma kouzelníkama nebo čarodějkama. Děli se hrozný věci. Nic před ním neobstálo. Samozřejmě někteří se mu postavili, jenže on je zabil. A strašlivě. Jedno z posledních bezpečných míst byly Bradavice. Myslím, že Brumbál byl jedinej, koho se ty víš kdo, bál. Neměl odvahu zaútočit na školu, aspoň tenkrát ještě ne. Tvoje maminka byla ta nejlepší čarodějka. A tvůj táta nejlepší kouzelník, jaký jsem znal. Svýho času to byli Primus a Primuska v Bradavicích. Do dneška je záhada, proč se, ty víš kdo, nikdy nepokusil dostat je na svou stranu. Nejspíš věděl, že mají příliš blízko k Brumbálovi, než aby byli ochotní zadat si s mocnostma zla. Možná si myslel, že je dokáže přesvědčit. Možná je prostě jen chtěl být z cesty. Všecko, co víme, je, že před 10 rokama se večer před všema svatýma objevil ve vsi, kde jste tenkrát bydleli. To mě byl právě rok. Přišel k vám domů a Hagrid najednou vytáhl velice špinavý, usmolený kapesník a vysmrkal se jako lodní siréna. Promiň, ale když je to tak smutný, já tvoji maminku i tvýho tátu znal a příjemnější lidi bys nenašel, ale ty víš kdo je zabil. A potom, a to je ta opravdová záhada, se pokoušel zabít i tebe. Nejspíš chtěl odvízt čistou práci, nebo mu prostě už dělalo dobře, když mohl někoho zabít. Jenže to nedokázal. Ty jsi nikdy nepřemýšlel, odkud máš to znamení na čele? To ne, že by ses jen tak pořezal. Takový znamení ti zůstane, když na tebe šáhne nějaký mocný zlý kouzlo. Dokázalo zabít tvou maminku a tátu a zničilo váš dům.
ale s tebou nic nezmohlo. A právě proto seš slavnej, Harry. Nikdo nezůstal naživu, když on se rozhodl ho zabít, nikdo kromě tebe. A zabil kolik nejlepších čarodějek a kouzelníků, který tehdy žili. McKinnonovi, Bonneovi, Prevetovi. A ty zbyl ještě malý dítě, ale zůstal jsi naživu. V Harryho mysli se dělo něco velice bolestného. Jak se Hagridovo vyprávění přiblížilo ke konci, zahledl znovu oslepující záblesk zeleného světla. Jasněji, než si ho připomněl kdy předtím, ale poprvé v životě se mu vybavilo i něco jiného. Pronikavý, chladný a krutý smích. Hagrid na chlapce smutně zíral. Z toho zničeného domu jsem tě vynes já sám, na Brumbálův příkaz. A odvez jsem tě k těmhle tady. To všecko je snůžka starý žvástu, ozval se strýc Vernon. A Harry nadskočil. Málem zapomněl, že Dursleyovi jsou v místnosti také. Vypadalo to, že se strýci Vernonovi zase vrátila odvaha. Nasupeně hleděl na Hagrida, pěsti zaťaté. A teď si poslechni mě, chlapče. Uznávám, že v sobě máš něco podivného, nejspíš to ale není nic, co by pořádný výprask nedokázal spravit. A pokud jde o to všecko, co ti tady Hagrid napovídal o tvých rodičích, byli to podivíni, o tom není sporu a podle mě je bez nich na světě líp. Sami si o to koledovali, když se zapletli s tím spolkem čáru máru. Já jsem tušil, že to s nima tak dopadne. Vždycky jsem věděl, že špatně skončí. V tu chvíli však Hagrid vyskočil z pohovky a odněkud z kabátu vytáhl polámaný růžový deštník. Namířil jim na strýce Vernona jako mečem a řekl: Já tě varuju, Dursley, varuju tě, ještě slovo a... Při pomyšlení, že by ho nějaký vousatý obr probodl špičkou deštníku, strýce Vernona odvaha znovu opustila. Přitiskl se ke stěně, jak to jen šlo, a už ani necekl. Tak to je lepší, pochválil ho Hagrid. Stěžka odechoval a posadil se znovu na pohovku, která se tentokrát prohnula až k podlaze. Harry se však ještě chtěl zeptat na spoustu věcí. Ale co se stalo Promiňte, samozřejmě chci říci, vy víte s kým? Tohle je moc dobrá otázka, Harry. Ztratil se. Zmizel. Právě v tu noc, kdy se tě pokusil zabít. O to seš ještě slavnější. To je ta největší záhada. Byl pořád mocnější a mocnější, tak proč teda zmizel? Některý říkají, že umřel. Podle mě jsou to žvásty. Nevím, jestli byl ještě natolik lidský, aby mohl umřít. Jiní zas říkají, že je pořád někde tady a čeká na svou chvíli, ale já tomu nevěřím. Ti, co byli na jeho straně, se vrátili zpátky k nám. Některý jakoby se probudili z tranzu. Neumím si představit, že by to dokázali, kdyby se měl vrátit. Většina z nás si myslí, že je ještě pořád někde tady, ale že ztratil všechnu sílu. Je tak slabý, že nemůže dál. Poněvadž ho přemohlo něco v tobě, Harry. Ten večer se stalo něco, s čím nepočítal. Nevím, co to bylo a neví to nikdo. Ale něco v tobě ho připravilo o všechnu sílu. Hagrid se zadíval na Harryho a oči mu zářily láskou a úctou. Ale Harry, místo aby ho to potěšilo a naplnilo hrdostí, si byl jist, že jde o nějaký strašlivý omyl. On a čaroděj? Jak by to mohla být pravda? Celé ty roky ho Dudley věčně jen mlátil a teta Petunie i strýc Vernon mu dělali ze života peklo. Kdyby uměl doopravdy čarovat, proč by je neproměnil v ropuchy pokaždé, když ho chtěli zamknout přístěnku? A pokud kdysi porazil největšího černokněžníka na světě, jak to, že si do něj Dudley mohl celá ta léta každou chvíli kopnout jako do fotbalového míče? Hagride, řekl rozvážně. Řekl bych, že jste se museli zmýlit. Nemyslím, že bych mohl být čaroděj.
K jeho překvapení se Hagrid uchechtl. Takže ty nejseš čaroděj, říkáš? A nikdy si nedokázal udělat něco divného, když jsi měl strach nebo vztek? Harry se zahleděl do ohně. Když o tom teď uvažoval, všechny ty podivné věci, které vždycky tak rozčílily jeho tetu a strýce, se staly, když byl rozrušený nebo měl vztek. Tenkrát, když ho dohodila Dudleyho banda, se nějak naráz ocitl tam, kde na něj nemohli. Když se děsil, že ráno půjde do školy tak směšně okudlaný, dokázal, že mu vlasy přes noc narostly. A když ho Dudley naposledy uhodil, nepomstil se mu snad, aniž si to vůbec uvědomil? Co pak na něj nepoštval toho hroznýše? Znovu se zadíval na Hagrida, usmál se a všiml si, jak samou radostí září. Tak vidíš, aby Harry Potter nebyl čaroděj. Jen počkej, v Bradavicích budeš doopravdy slavnej. Strýc Vernon se však nehodlal vzdát bez boje. Co pak jsem vám neřekl, že nepojede nikam? Půjde na Stonovolskou měšťanku a ještě bude rád. Já jsem ty dopisy čet. Teď má sebou mít samé nesmysly. Knihy zaklínadel a hůlky a... Jestli chce jít, nějakej zatracenej mudla jako ty mu v tom nezabrání. Chtít, aby syn Lily a Jamese Potterovejch nejel do Bradavic. Co pak se zbláznil, Dursley? Jeho jméno mají zapsaný od toho dne, kdy se narodil. Bude chodit do té nejlepší školy čar a kouzel na světě. Po 7 letech v Bradavicích nepozná ani sám sebe. Pro změnu teď bude s takovejma klukama a holkama, jako je sám. A bude mít toho nejlepšího ředitele, který v Bradavicích kdy byl. Albuse Brum, nebudu platit za to, aby ho nějaký potrhlý starý blázen učil ty svoje čáry máry, vřeštěl strýc Vernon. To už ale opravdu zašel příliš daleko. Hagrid uchopil svůj deštník a zatočil jim nad hlavou. Nikdy přede mnou neurážej Albuse Brumbála. Deštník v jeho ruce zasvištěl vzduchem a zamířil na Dudleyho. Následoval záblesk fialového světla, zvuk, jako když praskne žabka, a pronikavé vykviknutí. Pak už Dudley poskakoval na místě, oběma rukama si tisknul tučný zadek a skučel bolestí. Když se k ním obrátil zády, Harry uviděl, že bratránkovi dírou v kalhotách čouhá zakroucený prasečí ocásek. Strýc Vernon zařval jako tul. Odtáhl tetu Petúnii a Dudleyho do druhé místnosti, vrhl na Hagrida ještě poslední zděšený pohled a pak za sebou honem přibouchl dveře. Hagrid se podíval na svůj deštník a poškrábal se na bradě. Proč já se jenom rozčílil? Stejně se mě to nepovedlo. Chtěl jsem ho proměnit v prase, že myslím, že už byl praseti tolik podobnej, že tak jako tak mnoho nezbývalo. Úkosem pohledl na Harryho spod svého hustého obočí. Byl bych rád, kdybys o tomhle v Bradavicích nemluvil. Ono, přísně vzato, já totiž žádný kouzla dělat nesmím. Mohl jsem jich pár udělat, abych se k tobě dostal a dal ti ty dopisy a to ostatní. To byl jeden z důvodů, proč jsem o tuhle cestu stál. Proč nesmíte dělat kouzla? Totiž já do bradavické školy chodil taky, ale no, abych řekl pravdu, vyloučili mě. Zlomili mě hůlku, vejpůl a to všecko, no. Ale Brumbál mě tam stejně nechal jako hajnýho. Je to úžasný člověk, Harry. Ale proč vás vyloučili? No, už je moc hodin a zítra nás čeká spousta práce. Musíme do města sehnat ti ty knížky a všechno ostatní. Svlékl si svůj těžký černý kabát a hodil ho Harrymu. Můžeš se s ním přikrejt. A kdyby se snad trochu hejbal, nevšimej si toho. Myslím, že v jedné kapse mám ještě párek plchů.